říká své dívce. Jsi pro mě jako droga. A ta dívka, co jsi na mě závislý? On říká ne, ale píchl bych si. Mladý pán leží po krásné normální v posteli a ona říká tomu hochovi, hele, můžu si tě zeptat, řekni mi, jak to, že máš tak dlouhé řasy? A on říká, dlouhé řasy mám proto, kočičko, protože jsem v dětství hodně plakal, víš? Ona se na něho otočí a řekne, no škoda, jsi hodně nečůral. Sedí v parku na lavičce a teď to na ně přijde ta romantická chvilka, tak si tak lehnou na zem vedle té lavičky. Milují se spolu a teta žena zničený s tom leží jako udělá. A ten chlap říká, tak co už to bylo? Ona, ne, přelo mě kolo. Po chvíli je to nebaví, tak ta jedna posune figurku a začne křičet gol, gol, gol! A ta druhá na ní kravo, to není tenis. Jirko, čau. Jura, čus. Marek. Ty máš svátek 24. dubna, ne? No, já mám 25. Takže kluci, já myslím, že jsme velice sečtělý národ a určitě ovládáte nějaký jazyk. Já se vám přiznám, já si dám čtyři půlky slivovice a neumím ani česky. Já nevím, vždycky se děti pár tak zajímavý slova. Zkoušela jsem teda angličtinu, tam šla nejlépe. Thank you very much. Pak jsem skočila francouzštinu, le brachant se zakulie a on vyklik. Němčina, bomba věc. I chlíbe těch máš moc lignatorných ia. No a ještě jsem skočila italštinu. Chcel do Rini a ona ten žel. A když jsme u té angličtiny, já věřím, že budete rozumět tomu, co teď řekl. Ptám se vás, co to znamená. Co to znamená? Sweet dreams. Sladké sny. Tak ty mývám čas.
vnuk přiletí za svým dědou a říká, dědo, můžeš mi říct, kde mi zmizela ta krabička s tím mým práškem? A děda říká, hele, vykoždy se na krabičku s bílým práškem, ty, ale všiml jsi z toho červeného draka v kuchyni? A druhý vtip mě fascinovalo už jenom to, že si to šestileté dítě zapamatovalo. Jak babička leží na smrtelné posteli, nechá si zavolat svoji nejmilejší nejmladší vnučku. Ta dojde a babička říká, milá vnučko, tím, že jsi má nejmilejší a mám tě nejvíc ráda, odkazuji ti velkou farmu. Odkazuji ti zvířátka a zemědělské stroje, pole, pozemky a tomu 37 milionů dolarů. Vnučka polkne a řekne, já jsem nevěděla, že máš farmu a kde ji máš? A babička s posledním výdechem řekne, na Facebooku. Na olej velitě Julie. Kapka. S politováním se známám, že jeho veličenstvo ale vůbec nezná společenskou. Tak musela ten zrdí se vášnivá pěstí na ta dikci. Mě zachvívá každé slovo želní kostí, řeč pečlivá, každou není cvik chce. A to druhé se ptá toho prvního. Ale můžu s tebou. Říká, jasně, pojď. Tak jdou dvě hovna. Tak si tak jdou ty dvě hovna a koho potkají? Třetí hovno. A třetí se ptá těch dvou. Ale kluci, můžu s váma? Říká, jasně, pojď. Tak jdou tři hovna. Tak si tak jdou přes pole, přes hory, přes louky. No a koho potkají? Průjem. Průvěd se ptá, hej, Jovinka, můžu s váma hovna řeknu, ne, sračky neberem. Thank you.
trio Divoké kočky z Ostravy. Dívej se mi do očí. Dobrý, dámy a pánové, nová volební strana. Neprojevej popol. Já. Až do.